Definice kamenování v judaismu Abychom pochopili biblické penalty, člověk musí vzít v potaz nejen psanou tóru prvních pět knih Bible, ale taktéž židovské ústní právo, to jest Talmud mistrovské dílo o pěti tisíci stránkách, jehož části jsou Myšnach a Gemara. Myšnach, který povětšinou ustanovuje hutné černě napsané právo, které bylo sepsáno cirka 200 let před naším letopočtem mnohem delší gemara, která je mimořádným komentářem se stávajícím převážně z rabínských diskuzí zahrnující biblické, myšnajické a midrašické zdroje, byla sepsáno o nějakých 300 let později. V skutku poslední tvoří perspektivu tradičního judaismu, abychom oddělili originální zjevený originální záměr s ohledem na jakékoliv právo, člověk musí hledět na Bibli a na Talmud jako na neoddělitelné partnerství, ve kterém je často těžko znát, který je čí partner. Trest smrti je penalta předepsaná biblickým právem pro zložiny, které porušují rituální zákazy, jako je úmyslné znesvěcení šabatu, jakož i zákony vztahující se na mezilidské vztahy, vražda, únos, incest. Myšna zmiňuje čtyři metody popravy za hlavní zločin, ukamenování, upálení, uškrcení a poprava. Myšna Sanhedrin 49 b až 50 b. Ve starém zákonu Bible je ukamenování předepsáno jako metoda popravy za zločiny jako je vražda, rouhání se nebo odpadnutí od víry. Nicméně Talmud vážně omezuje použití trestu smrti pro zločince, kteří byli varováni, aby nepáchali zločin v přítomnosti dvou svědků. A pokračovali v páchání trestného činu taktéž před dvěma svědky. Bylo řečeno o penaltě smrti, pokud soud zabil jednoho člověka za 70 let, byl to barbarský soud a měl by být za to odsouzen výňatky z Deuteronomium 136 až 13.10. Musíš ho zabít. Nejprve se proti němu pozdvihne tvoje ruka, aby ho usmrtila, potom ruce všeho lidu budeš ho kamenovat, dokud nezemře, protože tě usiloval odvést od hospodina, tvého boha, který tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. Jelikož byla Palestína velice kamenatá země, hromady kamení umožnili používat kameny jako kulky. Házení kamenů může být známkou nenávisti a opovržení, Bible 2. Samuel 16:6 až 13 nebo prostředky k provádění vražedných úmyslů, které musely být zahrnuty do práva, Bible Exodus 21:18, Numeri 35:17. Smrt ukamenováním byla prvním projevem populární zuřivosti známé jako linčování. Později přišlo být společensky přijatelné a právně uznanou metodou popravy. Kamenování bylo regulované zákonem jako určené prostředky trestu Bible Deuteronomie 17:5 až 7, skutky 7 ku 57 až 58, podle toho, jak byl usmrcen první křesťanský mučedník Štěpán. Vyhnali ho ven z města, kde ho kamenovali. Zločiny pro kamenování za a v islámu kamenování jako trest za cizoložství se vztahuje k nedovolenému pohlavnímu styku, kde je alespoň jedna strana vdaná či ženatá ke třetí straně. Článek 63. Iránské trestní právo indikuje, cizoložství je čin styku, včetně análního styku mezi mužem a ženou, kteří jsou si zakázány, pokud není takový čin spáchán nevědomě. Nezahrnuje to předmanželský sex, ačkoliv ten je také zakázán. Oba cizoložství a smilstvo i když tresty se liší jsou klasifikovány spolu v islámském právu jako zina. Cizoložství je trestáno ukamenováním. Definice cizoložství je komplikovaná no jeho odlišnou interpretací muslimských sexuálních etik. Někteří muslimští právníci se dohadují o tom, že cizoložství by nemělo být aplikováno na případy, kdy vdaná osoba se není schopna stýkat se svým manželem, manželkou z důvodu právně přijatelné podmínky jako je dlouhé odloučení nebo pokud je ve vězení. Šíjická škola práva tvrdí, že nevěra může být potlačena používajíc dočasného manželství muta mezi svobodnými osobami zatímco anální styk jistě spadá do kategorie žina, to má zamezit homosexuálnímu chování, livat. Takováto sodomie je často považovaná za sexuální deviaci ne za cizoložství, protože sodomie spochybňuje souhlad obou pohlaví a porušuje boží vůli pro svá stvoření. Pokud bylo cizoložství spácháno s legálně ženatým mužem s pernamentní manželkou nebo legálně provdanou ženou s pernamentním manželem, trestem smrti je ukamenování. Muž, který se dopustí pedofílie, je ukamenován, žena, která je vina ze stejného zločinu, může obdržet pouze byčování, to je proto, že islámské právo běžně uznává za věk puberty věk 9 let u dívek a 15 u chlapců. B. V judaismu Mišna, Sanhedrin, 7.4 se zabývá zločinci odsouzenými k smrti kamenováním za prvé ten, který měl styk se svojí matkou nebo s manželkou svého otce, jeho snachou, s mužem nebo se zvířetem. Za druhé žena, která souhloží se zvířetem. Za třetí rouhač nebo modlo služebník. Za čtvrté ten, který proklíná svého otce nebo svojí matku za páté ten, který měl styk se snoubenkou za šesté iniciátor, odpad lidství, mesitch a podvodník Madich, Teuteronom je třináct, za sedmé čaroděj nebo neposlušný nebo vzpurný syn navíc k činům pro ukamenování jako je cizoložství nebo znásilnění snoubenky za čtrnácté za modlářství za 15. rouhání se za 16. čarodějnictví za sedmnácté proklínání rodičů za osmnácté sodomie za devatenácté cizoložství za 20. incest za 20. první starý zákon předepisuje kamenování za různé ostatní trestné činy. Jestliže však byla ta řeč pravdivá a u té dívky nebylo zhledáno, že je pana, tedy vyvedou dívku ke vchodu do domu jejího otce, mužové jejího města ji ukamenují a zemře, neboť tím, že smilnila v domě svého otce, dopustila se v Izraeli hanebnosti. Tak odstraníš zlo ze svého středu. Deuteronomie 22 20 až 21. V rozporu s tímto přístupem v islámu ani souhlas ženy nerozlišuje cizoložství. Po šest dnů se má pracovat, ale sedmý den bude váš svátek. Šabat je odpočinkem pro vašeho pána. Kdokoliv vykonává jakoukoliv práci v tento den, musí být usmrcen. Exodus 35 35:2 Přestože nebylo kamenování jako trest za porušení šabatu indikováno v Bibli, Talmud předepsal kamenování za porušení šabatu. Pokud má však vůl krvavé tendence a jeho vlastník byl varován a nedržel ho na uzdě a byl zabit muž nebo žena, tento vůl musí být ukamenován a jeho vlastník musí být také usmrcen. Exodus 21 -29. Pokud muž leží s mužem jako člověk leží se ženou, oba z nich udělali odpornost. Musí být usmrceni, jejich krev bude na jejich hlavách, levictus 20 13.